Já jsem si tady připravil takovou krátkou ukázku o Bačovi, protože my v Česku si myslíme, že na Slovensku je daleko víc Bačů než v Česku a myslím si, že to je i pravda. A tohle se mně zdá docela věrohodný a půvabný. Za Bačom přijde novinár, omlouvám se za špatnou slovenštinu, ale pracuju na ní. Za Bačom přijde novinár a pýta se, Bačo, čo robíte celý den? Bača hovorí, ráno vstanem, vyženiem ovce na pašu, popritom vypijem jednu flašu slivovice, potom druhou a tak dále až do večera. Bača, to nemůžeme dát do televízie. Radšej na město vypijem flašu, povedzte, prečítam knihu. Bude to lepšie. Bača premýšľa a pak hovorí, dobré. Ráno vstanem, vyženiem ovce na pašu, popritom si prečítam jednu knihu, potom druhou a tak ďalej až do večera. Večer, keď už nemám čo čítať, navštívím kamaráta Jura, ktorý má doma malú tlačáreň. V nej vytlačíme niekoľko kníh a potom ich spolu čítame až do rána. Všechno.